v posledním dnešním videu se podíváme na ještě další slova k tématu lékař nebo doktor. Takže další slova a fráze, na která jsem zapomněla. Takže když přijdete k lékaři, řekli jsme, že sestra může říct: Pojďte dál. A potom asi řeknou: Buď sestra nebo lékař, sedněte si. A nebo synonymum posaďte se. Kromě toho a může později lékař, jestli vás bolí břicho, říct lehněte si. Tak asi se mezi tím ještě svléknete, aby lékař viděl a potom si lehnete. Když máte Takzvanou appendicitidu. To je vážný problém. Appendicitida, ale normálně Češi říkají zánět slepého střeva nebo hovorově slepák. Problém se slepákem. Tak potom, jestli je to akutní zánět, tak lékař může zavolat sanitku. Zavolat sanitku. Sanitka to je auto, které vozí pacienty do nemocnice a z nemocnice některé taky. To je ambulance nebo jako ambulance. Tak když vám lékař říká, co musíte jíst, brát, tak to znamená, že vám předepíše léky. Takže doktor vám může předepsat léky. Když vám předepíše léky, tak vám dá takzvaný předpis, nebo se taky říká recept. Některé léky, některá medicína v Česku je jenom na předpis. To znamená, že bez receptu nemůžete ten lék koupit. A léky potom můžete koupit v lékárně. V lékárně e, můžete koupit léky na recept, na předpis, anebo některé jsou volně v prodeji, takzvaný volný prodej. Tam si můžete koupit ty léky, které nejsou na předpis. No a jak jsme řekli, říkáme brát nějaké léky. A ty léky můžete brát, například jednou za čtyři hodiny, nebo jednou za osm hodin, nebo můžeme říct dvakrát, nebo třikrát. To znamená, kolikrát za den. A nebo místo toho řekneme denně. To má stejný význam. No a poslední, co od vás lékař ještě může chtít, je, že musíte přijít na Kontrolu, aby lékař zkontroloval, že už jste v pořádku. A když máte přijít na kontrolu, tak je možné, že se musíte objednat. Musíte se objednat. To znamená, že musíte zatelefonovat do ordinace, zavolat sestře nebo doktorovi a domluvit se, který den, v kolik hodin můžete přijít, kdy mají volno. No a ještě jsem zapomněla, ještě jsem chtěla říct jednu věc. A, a to je, že lékař se může zeptat, potřebujete neschopenku. A neschopenka je takový papír, takové potvrzení, které dostanete od lékaře pro vašeho šéfa, pro vaši firmu, kde oni píšou, že jste opravdu nemocný. A vy potom, jestli jste zaměstnanci, nějaké firmy legální, tak i když budete doma, budete se léčit, tak budete dostávat peníze. To je potvrzení o pracovní neschopnosti o tom, že Nemůžete pracovat, protože jste nemocní. Tak myslím, že to stačí dneska. Zítra ještě budeme mluvit o lékárně nebo o různých způsobech léčení. Budeme taky trošku opakovat a procvičovat akuzativ a prepozice. Hezký den, nashledanou.